Pojáme se tady na týpka, kterého sleduju už dlouho ze zahraničí a má tady, on má vždycky, on má strašně moc technologických věcí, jo, on dělá unboxingy, kde má třeba 50 různých krabic a prostě rozbaluje tech věci, třeba nevím, od dronů přes konzole, ovladače, podobně, prostě gadgety a takové věci. A má tady My Ultimate Tech Mancave, tak se na to podíváme, protože on už měl víc tady těch místností, ještě než se stěhoval do nějakého domu a je to úplně šílené, co on dokáže vytvořit prostě za ty místnosti, já změním kategorii. What's going on, guys? It's your average Moc nahlas. consumer, and welcome back to the UAC mancave. Jo, tak už jenom z toho příchodu jste si mohli všimnout, že za ním prostě týpek si doma udělal, má vlastně svůj sklep, jak kdyby, a tam má prostě svoje, nahoře prostě žena, blablabla, no má pokoj, ložnice a dole on si udělal ve sklepě prostě svůj herní koutek, setup, prostě všecko a tady v jedné části toho sklepa, který je dost velký, si tady udělal prostě plátno a má tady vymazlené prostě promítací, ty vole, svůj kinosál prostě. Má tu nějaké sedací pytle, toto a masakr. Mancave, přesně, pořádný mancave. Welcome back to the UAC mancave. Ty kámo. No tak jako já můžu s mýma 2 monitorama se jít jako zahrabat, když vidím tohle. Hochu, to jako upřímně k čemu, ale vyloženě jako k čemu ti je mít tenhle setup a ještě vedle toho druhý setup. Jako jestli tady prostě jenom stříhá, no to by to neměl, jo, on má mikrofony na obou stranách vlastně. Tak jestli on tady třeba má jako nějaké streamy nebo stříhá videa a tady prostě gamesí, tady velká telka na Xbox, ty vole, nebo nevím. Ale nechápu jednu věc, proč má ty ramena tak debilně tady dané, vole. Tady, dobře, tohle bych ještě pochopil, tady to rameno není moc kde dát, jo. Ale tady tohle rameno mohl mít klidně na hraně toho stolu a mohl si ho jen vyklopit, jako kdyby je potřeboval. To mi přijde trochu nepraktické to být tady takhle. Ale má krásně vymazlený ten setup a mi se hlavně líbí, že on si jede tež do takové modré tyrkysové barvy, všechno. Což mi gustá, jako no. A hodně tady on hodně má rád ty japonské Gundamy, takže on si skládá ty figurky, vidíte, že tady má 1, 2, 3, 4 a celkově potom mancaveu jich je mnohem víc ještě. No a jo, prostě Gundam. Alright guys, welcome back. Now, I didn't want to make this video until I made some pretty substantial changes to the man cave, something I can really... Jo, tady máš prostě na jedné straně máš jeden setup, nemáš počítače, vole, a otočíš se prostě doprava a máš tady vymazlený prostě gauč, všecko a máš tady obrovskou televizi, kámo, kde máš všechny druhy konzolí, co si vzpomeneš. Tady reprák, no prostě všude, ty vole, Dolby Atmos. Jak to zapneš, tak prostě ti duní barák v základech. A zase můžete vidět tady Gundam, tady obraz. Tady jsou ve vitrínách dokonce a ještě tady má nad tím překladem. Prostě všude. Jo a ještě tady za rohem, když půjde tady za roh, tak tam má přímo stůl, kde on je skládá, takže tam má ještě další setup, jak kdyby. Prostě blázen. Počkej, mám to v dobré kvalitě? No, jak to šlo postupně, no. Jo, to ten set, no. The perfect spot for that. But we are going to start today not with the TV section, but with the desk setup. The desk setup has grown quite a bit compared to the previous version of this video. I think the previous version, Jay, only had the monitors and the desktop. That was pretty much it. This whole side, we were trying to figure out what we wanted to do with it. But now what we've got over here, we've got our... Jo, on tam měl vlastně jenom ten, jak to začínal zařizovat, tak tam měl jenom na té jedné straně a ještě to neměl vybavené. Ty vole, co to je, a ty monitory, nejsou to nějaké ty placké, ty vole? Protože já mám pocit, že dole jsem viděl, že má ten Apple počítač. Fully dedicated
editing setup, so we can do our YouTube videos from here, edit them, do all that good stuff. Jo, jak jsem říkal, dáme si titulky, když tak. Jak jsem říkal, no, takže on na tady téhle straně edituje vlastně. Má tam 2 obrovské monitory a ten druhý má asi prostě na gaming. And we can do our gaming over here. So to říkal. Let's talk about this side first, right? So we've got a Mac Pro over here. Jo, tak je to. Apple Mac Pro, ale vypadá to jak a.k.a. struhadlo prostě tady ten komp. Já nevím, ten design je hrozný prostě. To fakt vypadá úplně divně. Je to prostě jako, nemáš tam prostě různé kokotiny na tom světilka a takhle. Nevím, jak to vypadá z boku, jo, přesně, ale myslím si, že to je úplně stejný design. Ale fakt designové struhadlo, jako. Before they dropped the Mac Studio and, you know, could have been a much smaller footprint over here. No, drahé jak kokot, no. We're not gonna get into that. Save a lot of money, but whatever. But all this aside, we do have the Mac Pro here, 2 of the XDR displays, so we've got a solid dual monitor setup. And you know, since we're jumping on Zoom calls left and right these days, I went ahead and used one of the old cameras that we had lying around. I believe this is the Sony A6500. I don't ever really use this anymore, so I decided to go ahead. Jako dát si tady Sony Alfu nějakou, ty vole, na nějaké cally a takhle, tak to už je jako úplný overkill. Já tady mám webku prostě, která snímá Full HD 30 snímků. Když jsem dobře nasvícený, tak to prostě vypadá hezky, ale tady tohle to je jako jiný level, no. Jako já mám foťák, ale nechci si mi ho tady dávat jako webku. Ano, mám i Camlink, ale ten využívám zase ke konzoli, takže mi třeba webka úplně stačí, jo, zatím, já potřebuji toto. Kdybych chtěl upgrade, tak já bych šel asi do ten Logitech, to Brio, to 4K, Xiaomi. To si myslím, že je dostačující. A stejně já jsem pořád zastánce toho, že by člověk prostě že by mu mělo stačit prostě USB mikrofon kvalitní a kvalitní webka. Prostě nepotřebuješ vyložení zrcadlovku. Fakt jako to už bys musel být hodně jako pro, anebo prostě mít na to budget. Protože kvalitní webka, ta Logitech, tě vyjde na mnohem méně než jako zrcadlovka. Jo, nedá ti to tu kvalitu obrazu, ale když jsi dobře nasvícený, jako já teďkom třeba, tak nepotřebuješ prostě foťák místo webky. A mikrofon, tady tenhle třeba stál 2,5, co mám. On tady má Shure, ale ten Shure, který jsem viděl, testoval ho Rob, tak ten bych třeba, kdybych chtěl upgrade, tak bych ho vyměnil za tenhle. A ten mikrofon se mi líbí, to je myslím Shure MV7. On je trochu menší než tady tohle. Je poloviční a takový baculatý. Tak ten je jak na XLR-ko, tak na USBčko prostě. Takže úplně ideální, když máš mixák, dáš to do mixáku, když nemáš mixák, použiješ prostě USB připojení a jedeš. A ten mikrofon, kámo, zní fakt jako super, bez procesingu. On to má totiž v sobě a zní absolutně jako lahutka. Jako next level, než mám tohle třeba. Si myslím, že je o dost líp. And prop this thing up to the monitor and use the Elgato Camlink 4K. So when you've got something like this... To je takový, Mástre, zdravíčko, čau. Tohle, ten Camlink, pro vás, co máte konzoli, třeba Playák, Switch nebo Xbox, tohle je super věc. Tohle je bomba věc, já vám můžu ukázat, já ho mám tady. Jo. Já jsem chtěl zapojit prostě PlayStation a měl jsem problém s tím, že já nemám v monitoru HDMIčko druhé. Říkám, ty vole, jak to vyřešit. A zjistil jsem, že ten Camlink dokáže přenášet prostě i tu konzoli do počítače. Takže mi stačí normálně to USBčko z jedné strany tady do hubu, z druhé strany HDMI kabel, který vede do konzole, zapnu konzoli, zapnu program a jedeš. A nepotřebuješ HDMIčka, nepotřebuješ žádné ty krabičky, vole, a podobně. Jo, stojí to trošku víc, ano, ale pokud jako chceš elegantní řešení, tak tohle je cesta jako. Camlink 4K. So when you've got something like this, you can have, you know, some of the best Zoom calls around, the best quality ones. So I've been pretty stoked about my work from home setup. Now, in terms of peripherals, actually, we got to give a huge shout out to today's sponsor, Logitech. And guys, this is one of those moments where the sponsor works out perfectly. So what we've got right here. Jo, má tady novou sérii od Logitechu, to je myslím MX řada.
MX Mouse 3 a ten Magic Keyboard, nebo jak oni tomu ne, Magic Keyboard má Apple. Tady to nevím, jak se jmenuje ta klávesnice, ale to je MX-ko, celé kombo. Is the Logitech MX mechanical wireless keyboard, and we've also got the Logitech MX Master 3S. Now, some of you might have seen a sneak peek of these two in the last massive tech unboxing video, and after using it, guys, I am super stoked. So obviously, like the name implies, it's a mechanical keyboard. So they have 3 different kind of switches for this keyboard. You know, the typical red, brown, and blue switches. I personally like blue switches, which are really clicky. They give you that nice tactile feel, so you can hear all the clicks. It's so satisfying. Kind of like what I get with my gaming keyboard over here. This is actually from Logitech as well. This is the Logitech G915. And I've gone... Nesnáším modré switche, ty vole, to strašně kliká prostě. Já mám červené. Dobré, já nemám MX Share switche, jo, na tady tomhle, ale ty modré hrozně klikají, a mi se to kdysi líbilo, ale teď mě to strašně sere. Já mám radši takový ten tlumený zvuk, ale furt, aby to šlo slyšet, že to je mechanika. On record saying this is my favorite keyboard of all time. G915, it's my absolute favorite keyboard. The G915, it is the best keyboard I've ever used. This is the Logitech G915. This thing is amazing. V každém videu. I just wish that it worked for the Mac. Lo and behold, Logitech came out with a version that gives me the same feeling, but works for the Mac as well as Windows, so you can take your pick. You also get a bunch of functional keys at the top as well. You even have screenshot and the ability to make emojis pop up on your screen if you want. And what's also great is that you can pair this with up to 3 devices at once. So all you have to do is hit a switch, connect to a different device, and you're able to use this keyboard with that as well. It's their like easy switch system. But we've... Ta myška se mi líbí třeba jako na práci, si myslím, že je super ergonomicky pohodlná, ale jako třeba na gaming a takhle jako asi úplně nevím, no, tvarově. Tam je dobré, že tam je to kolečko po straně, takže ty můžeš v různých programech rolovat, posouvat a tak různě, no. Also got the Logitech MX Master 3S. It feels like the Logitech Master 3, but this one comes with a bunch of cool new functionality that you didn't see with the previous version. So with the new Logitech Options Plus software, you can actually go in here and change a bunch of different controls. Vlastně můžeš to na makra nějaké různé takové. Where you can just pretty much swipe between all the screens that you have on your computer. To dobré. It feels extremely comfortable. Even like, you hear how soft that click is? That's a nice soft click. Exactly, Jay. Premium. Anyway, let's move on, right? So my boy John hooked me up, like amazingly hooked me up with these amazing speakers. These are the Frontiers by Output. And, you know, I've used some decent speakers in my time as a tech reviewer, but I don't think I've ever used... Hele, jak tady mluvil teď o reprákách, já třeba repráky teď vůbec nepoužívám. Já prostě jsem furt zvyklý být prostě na sluchatkách. Já nevím, mi to přijde jako, že se bez toho obejdu prostě u počítače jako bedničky teďkom nějak. Prostě mám bezdrátové sluchatka, by the way taky Logitechy, a jsem prostě úplně spokojený, můžu jít, vole, tady do kuchyně a nemusím řešit kabel a tohle, ale jako repráky, já ani nemám místo tady ani pořádně, jo. Já jsem tady měl jedny, přestala mi hrát jedna bednička, takže jsem je dal bokem a prostě mám tu víc prostoru aspoň teďkom. Any as good as what we've got here. These are like legitimate studio ale vypadají speakers, hezky, no. Real legit monitors, and man, trying them for the first time was just mind-blowing. These are amazing, and they look really, really clean. It's the first time where I've had like some really solid speakers and I didn't need to add a subwoofer or anything to add that extra bass. But because my boy John hooked me up with these speakers, I needed a legitimate audio interface. So I got my hands on the Apogee Duet 3. This thing is insane. You can connect a lot of different things to it. It can of course drive these amazing speakers, which is exactly what I was looking for. But it also made me want to go ahead and up my audio game in terms of my microphone as well. So I went ahead and got... Tohle jsem nepochopil, proč to tady svítí, jako. To je asi součást toho ramena nějakého, že je připojené, nebo si tam vidíš, že mu to třeba, když jde do vysoké hlasitosti, jestli to třeba svítí žlutě nebo červeně. Jasně, Shure SM7B, to je nejpopulárnější jako Shure prostě mikrofon, no. Got myself the Shure
SM7B. This is like the gold standard for podcast mics. So we got one of these here on this Gator Frameworks arm. I've actually got two of these arms. I got one for my gaming setup for my Twitch streaming, which I've done like 4 times or so. Really happy with just everything. Když máš moc práce, prostě uděláš si gaming setup a streamuješ 4krát. Audio related in this setup. So when I need to do voiceovers and listen back to the videos and everything just sounds so clean. And whenever I just want to throw on some headphones, I got my AirPods Max just chilling over here. I bought this little stand off of Amazon. So it's like a nice place for it to rest. Not to mention I'm still rocking that Herman Miller Logitech chair. This thing absolutely... Pro mě třeba absolutně nedává smysl dávat si na stůl zbytečně dalších stojánek prostě třeba na sluchátka. Já mám tarik připevněný ke stolu, takový prostě elko, které má tu část, která je rovná, tak se dá sklopit prostě, takže ty ho můžeš mít rovně a potom když ho rozložíš, tak on je vlastně takhle, když si zavěsíš ty sluchátka. A normálně našroubování ze spoda jsem normálně z AliExpressu koupil a je to úplně super. To nemůžu vynachvalit. Předtím jsem měl takový nalepovací šit, který se odlepil časem, tou váhou, jak se sluchátka se na to pokládali, ale tady toto je bytelné, vole. Prostě kovové a je to super. Fits perfectly with the entire setup, and we even threw up some, you know, a little bit of design stuff over here. We got these sound panels, kind of reminiscent of to má být, Gamer's Paradise. To má být akustická pěna, ale tohle nepomáhá. Not quite like that, but this looks good too. I feel like it looks great. To je spíš designovka, no tohle jako, že má být akustická pěna, ale to jako reálně ti takhle nepomůže vůbec. Actually pieced that together pretty quickly, me and the guys here. Now, just for the sake of being thorough, we also have this Seagate external hard drive where it has an SSD on this side, a regular hard drive over here. Ložiště, no. But this thing also works as a dock, so you can plug in a ton of different Thunderbolt accessories, regular USB, so that makes life really easy. Now let's talk about the gaming setup. So this has also changed quite a bit. Well, not a lot, but we added a giant monitor, you guys. Nevšiml jsem si té obří televize tam. This has made it really comfortable to go ahead and game like I normally would. Kamo, ale jako představa, že bych prostě seděl a takhle se díval nahoru. Mě třeba jako jako to mě úplně asi nebere. Jako když máš konzoli a vemeš si ovladač a prostě si sedneš takhle, my nevidíte, vole, a sedneš si takhle prostě a hraješ, tak dobré, ale si vem, že máš hru, bys měl na tom, dole bys měl chat a by se furt dělal tohle prostě. To by bylo strašně nepřirozené, asi nepříjemné, jako no. I'm not much of a PC gamer, I don't game on my PC that often. I'm more used to the console experience where I'm in front of a giant TV. No, yes. Like, you know what? Let me throw this up here so when I am streaming, when I am gaming on my PC, I got my controller on hand, and I also have like my big screen. So I can... Hej, takový fun fact, on jednou se, jak se stěhoval, tak rozbíral svůj Ultimate Gaming setup ještě v tom starém bytě, než se přestěhoval do toho domu, kde teď bydlí. A on tam rozložil všechny svoje ovladače, co má na Xbox, a on jich měl nějakých 35 asi, ty vole, prostě úplně nehorázná sbírka. A byly tam samozřejmě nějaké limitované ty ke konzolím různých, od Gears of War a podobně, a ty vole 35 ovladačů prostě. Masakr úplně. Go ahead and game. A lot of times you'll see me when I'm gaming, I'm standing. I'm into it. I know a lot of people like, you're gonna break your neck, Judd. You're not wrong. When you're sitting down, you're looking up. You're like this the whole time. So when I do stream, you'll probably see me sitting and cranking the chair back quite a bit, kind of like this. Oh, jakie možnost. But this monitor right here, you would think it's a TV. It's a monitor, but this is an OLED monitor. It looks really good. I am dying to switch out these monitors right here. They're solid. These are the Acer Predator X34s from so many years ago, you guys. I should be getting some new monitors down the line, so hopefully those come in and I can swap these guys out. But for the most part, this setup has been holding up really well.
And you guys know, Typhoon is over here doing what it has to do. This is the same PC I've been rocking with for so many years. The first PC I've ever built. I built it so that it could last the test of time, and it's been doing its job. Now, in terms of my streaming setup, I've got the Sony a7 III over here. Same logic as with the webcam on this computer. Jasně, no, zase bych místo webky má to right here, I've got kameru. the Logitech G Pro X wireless gaming headset. This has been awesome to use as well. I don't have the mic on here. Mi se nelíbí ten design tady toho prostě, těch sluchátek. Mi to přijde jak vole pracovní nebo vole, kdybys měl dělat na letiště. Já mám třeba, jako mi se víc fakt líbí tady design tady těhle. Jo, oni jsou takové víc uzavřenější a ty mi přijde, já nevím, rád ten kulatý design hlavně. To přijde takové, nevím. Ani u Cloudu se mi to nelíbilo, jako. Všichni byli hotoví z toho Cloud 2, mají tež vlastně kulatý design a mi se třeba vůbec nelíbilo. Here, because I usually use this guy right here, but this has been a really solid pair of headphones that I can wear for long periods of time with no problem. But I've also got the G915 as I mentioned and the G502. These are just what feel extreme. G502, ta myška, a teď vyšla ta nová řada těch myší. A se podíváme potom u Roba, nějaké video, a nevím, jestli ještě dneska už asi ne, protože tady ještě to video na dlouho to možná budeme přeskakovat, ale Rob dělal na to nějakou recenzi a dokonce jsem stříhal tomu Devimu to video, kdy on to rozbaloval a teď už dostal. Vlastně dostali to všichni, co mají sponzora Logitech, takže asi jasné, no. Ale tady to vypadá tež pěkně. Tahle myslím stojí 2,5 a ta nová generace, co teď vyšla, tak stojí 3,5, tyhle, což už je za myš jako, což už je dost, ale Razer má ještě dražší, že? Comfortable to use. These are the actual keyboard and mouse that I use to learn how to legitimately game on a PC. Let's go! Progress, baby! Absolutely love them. And we even got the Logitech speakers over here, Jay. It's a crazy coincidence. I know people are like, I don't believe you, Jay, but that's all I'm supposed to talk about. Everything else is just a coincidence. Ty repraky jsem viděl. Ty jsem viděl v obchodě, ty vypadají hezky, oni mají tady takový RGB prvek, že se to, ale jinak, ty máš sice dva malé repráčky, ale máš k tomu vole někde, musíš mít tu obrovskou bednu prostě pod stolem nebo někde, což na což třeba taky nemám úplně místo. Key lights over here, so it could be nice and lit. They make such a huge difference when you're streaming. Even one of these is enough, but další věc, vole. Tady ty Elgato keylighty a ring light, co má ten absolutně člověk nepotřebuje, ty vole. Prostě to je tak předražené, že to je úplně zbytečné. Hej, já tady mám prostě Nunlight, což je taky značka, která dělá světla. Jsou mnohem levnější a úplně stejná účinnost, jo. Když vyloženě nechceš kupovat, vole, světlo z AliExpressu nebo prostě nějaký levný ring, tak tady tohle je absolutně super. Umí to prostě bílé světlo, žluté světlo, a vyložení mi stačí. Tady ty keylighty od Elgata a ty jejich světla se dají ovládat přes aplikaci v mobilu nebo v počítači, ale reálně já se tady natáhnu a zvýším a snížím si jas, anebo si změním teplotu toho světla prostě. A to světlo mě stálo třeba 3, ty vole. Dokonce tam můžeš našroubovat dá se tam našroubovat i tady takovýhle držaček prostě na telefon. Jo. A v tom světle ještě USBčko, takže můžeš zároveň, když tam máš třeba telefon a natáčíš s tím světlem, tak si ho můžeš rovnou nabít z toho světla. Úplně na pohodu. To vždycky tady akorát reguluju, jak prostě potřebuju, jak jsem nasvícený a pohoda. A mám taky z AliExpressu, mám takovou prostě ke stolu přichycenou tyč, na které to světlo, nezabírá mi to za stolem žádné místo, easy, pohoda. Dá se hodně ušetřit, ale musíte prostě hledat, no. I think the most interesting thing here is not only do we have like this full-blown gaming setup, but we also have this tiny little Xbox Series S or Apex through. To trošku přeskáčem. Been using for a long time. We get to that's what that in the controllable using Alexa the room. And I do this with all of this. You guys want to learn all of the ins and if you've ever wanted to step so you can have your room do things. Of course, do have cameras in here, so we're able to
capture content as well. If we're not in the studio, Ty vole. we're fully prepared to do work from home. Ochu, tak tady v tom jsou taky, no, 10 000, vole, dolarů. Ty vole, já mám jeden objektiv základník foťáku, který jsem si kupoval. Ten foťák byl vlastně s tím objektivem už. Ale jako toto, když se podíváš, nedokážu odhadnout, kolik tady v té skřínce může mít. Tady vidím, že má nějakou ještě větší kameru. Ale jenom tady ten objektiv jeden třeba ti vyjde na nějakých 30 000 třeba, vole. To jsou úplně nesmyslné čísla, jako. A ono jich tady má, nevím kolik ani, jo. Plus tady má nějakou, myslím, že to je Nikon nějaký. Plus tam ty dvě kamery, co má jako webky, ty stojí taky třeba jako randal úplně. A vypadá se mi, že to má chladničku, vole, než že to má na foťáky a techniku. Now, you guys might have seen this thing before. What we've got right here is the Kensington Studio dock for the iPad, so you can go ahead and use this thing. You can make a full desk setup out of this if you wanted. This thing is absolutely insane. It's really, really expensive, but oh ne. Gundam. Yo, how did I spend all that time without even mentioning my Gundams? That's kind of wild to me. I just realized that I haven't mentioned them not once. To jsme si všimli, no, že má všude. But this thing is pretty cool because you get a ton of different ports. You can turn it around, position it in all kinds of different ways. That's where the iPad is over to je pěkný stojánek na Sometimes I tablet, use this as a baby iPad. monitor. When I'm down here and I need to keep an eye on Austin, Gunpla to talk about. So some acrylic shelves Jo, to the top of this sbírka. area, where we just got Jared actually came other side to put some of my guns. Here, you guys, this is where you vibe out. This is where you're chilling. You're not working on stuff. There's no work involved here. This is where you chill and you sit down on the couch, you relax, and you just vibe out. We've actually went ahead and upgraded the TV. Jako tohle už je slušný herní koutek, no. Jako když tady máš PlayStation 5, Xbox Series X, tady má dock, vidím na Switch, máš ještě PS4 Pročko starší, další Xbox. Jo, televizi má taky jako dost velkou, takže tady si myslím jako, že ještě tady máš ten stoleček fajný. Ten stoleček je zajímavý, že on funguje vlastně i jako chladnička, myslím. Plus se dá prostě přes něho nabíjet telefon, máš tam prostě USB zdířky. To on měl, myslím, nevím, ten černý nebo v bílé barvě, měl v tom pokoji, jak on se stěhoval tenkrát. Ten je hodně hustý, myslím, že ho bude ukazovat, ale myslím, že se shodneme všichni, že toto je docela pohoda mít takovej setup, jako no. That we have over here. So Ari actually got me this as a Christmas gift not too long ago. So Jared came over, he helped me get this thing mounted. We threw up some of the hexagons behind it to give it a little bit of a flare, as well as, you know, you gotta throw in some RGB strips in the back. I'm actually thinking about removing those and getting them redone so they look a little bit neater. But that's what we've got going on for right now. I absolutely love gaming on this TV. But not only did we update the TV. Mě úplně bolí prostě, jak ty máš PS5, nebo prostě nějakou úplně výkonu PS5 nebo ten Xbox nejnovější, vole. A prostě hraješ na tom Apex. Na tom můžeš hrát doslova úplně přepalené hry. A oni prostě na tom hrajou Apex třeba jenom. Ti lidi, jako. Neříkám, že jenom, jo, ale jako můžeš si zahrát v absolutní nabušené grafice jakoukoliv PS5 hru novou, prostě, nebo ty hry, které vyšly jako v upgradeu na PS5. Ale oni prostě hrajou Apex, vole. Ty mají úplně smutnost, no. But we changed the entire sound system around here. Now, before we had like those small little Sonos speakers. A měl menší, no. I was talking over with Jared and we thought it would be absolutely amazing to get some real dedicated surround sound in here. So we figured, why not go with a system that we know works and that we have experience with already? That's soundbar, so we got our hands on a bunch of clip speakers. So similar to what we've got going on in the home theater, we've got full clip speakers with these towers over here. We've got 4 of these. So what's great about these clip speakers right here is that they have Dolby Atmos built into it. So these giant towers also have speakers up top. It's a game changer, you guys. I'm not gonna lie. After we hooked it up, Jared dialed everything in. All the settings were tuned to the way it should be.
Ooh, man. Not only is watching content great in this space, but gaming. Gaming is next level in here, you guys. Even though we've got gaming headsets over here, by the way, tady ten ovladač na PS5 vypadá libově, ty vole. Tady ten bych bral jako bez kecu. We can game with gaming. Kdybych měl PS5. Headsets. If I throw on a game of Apex, I still feel like I can know when somebody's behind me, somebody's to the left, the right. I can hear all of that. My spatial awareness is exactly the same as it is with the gaming headset on. It is just the wildest experience, and I wish I could do it more often. But my kid sleeps a lot and Ari complains a whole lot more. I can use this sometimes to its full potential, but a lot of the times I'm using this or just watching movies. And everything here is powered by this guy over here. We've got our Pioneer VSX LX 305. There's no way I was gonna remember that. I had to read that over here. But we've got all of our speakers hooked up to this. All of our consoles, everything is going through this guy, and it's been able to handle everything. Do toho má zapojené úplně všechno. We'll be set for life. Like this thing can handle IMAX, Dolby Atmos, Dolby Vision, like everything that you want. Čo člověk by řekl, že to je tvoje nějaká vysílačka nebo něco prostě. To je na propojení všeho zvuku, ale má to dobře zaprašené, jak se dívám. Want to be able to pull off, this guy has the power to do it. Yeah, Jay. Listen, man, it doesn't. We have the power. We have the technology. Okay. So if you're looking to get your hands on a dedicated home theater system, and you need the right amps and all that good stuff, look no further, you guys. I can even airplay some music to this, Jay. We've got the Series X, the Halo. Čo, ale k tomu prachu, nechtěl by se mi to tam všechno utírat, ty vole. Jako, to jde úplně vidět, jak tam na ten prach usedá a on tam má milion takových věcí prostě různých, jo. Ty vole, to než bys prošel tou prachovkou, vole, nebo něčím, tak by tě přišla, vole, chuť potom hradaj. To se mi líbí ty pasky do té PS5. The PS4 and Xbox One X. I don't know why those are still there. We gotta get rid of those actually. But we're pretty much good to go when it comes to gaming. Not to mention we also have our, you know, perfect grades. So you guys might have seen this in the previous one. The Gundam obsession continues. Actually, the Gundam obsession is much worse than what you've seen so far, because we actually have a completely dedicated. Jo, to je přesně ten setup, o kterém jsem mluvil. On má jeden setup na stříhání, jeden setup na hraní, pak má ten gauč, teďko, co jsme viděli, a pak tu má ještě jeden setup. A tu má prostě, že si skládá ty Gundamy, ty, jestli to neznáte, to jsou ti roboti prostě z japonských anime a takhle. A má tady prostě ještě svůj, že nevím, jestli sleduje u toho třeba nějaké ty show a vidím, že má ty vole i sluchátka to vypadá, že to je ROG od Asusu, že to má teď stylizované do těch barev. Má to i podložku, ty vole, všechno tady má prostě v tom stylu. Má pěkný koutek jako. A tu si má ty svoje modely, které si vlastně vyloupne a poskládá. A má jich teda plný ten sklep. Desk setup to everything Gundam. So this is like my Gundam building area. So you guys know a lot of my Gundams are model kits. So this is where I take the pieces, put them together, build them up, make them the little figures that you guys see all over the place. Not to mention we got a dedicated gaming PC. To máš v tom kompu, jo. We've got a ton of figures up here. But this is where I build them. And Jay, remember how you said I wasn't gonna build that other Gundam until like years later? You're right. Oh, yeah. I didn't build that. I remember that. I haven't added a single piece onto this guy ever since I got it. So good B-roll buddy. B-roll buddy. We even have our Gundam phone over here. This is just like Gundam shrine. Not to mention we got this cool new neon light with a Gundam head. Yeah. I'm obsessed, okay? Whatever. Everybody has their thing, okay? Huge shout out to New Type Tim, I guess, my boy Tim over on Instagram. He actually put me onto this really dope desk lamp. So with this lamp, you can actually just power it on and you can get a ton of light. So if I'm late night building and I'm just working on putting some kits together,
I haven't done that yet since getting it, but I'm ready to do it. This is actually really cool. Not only is it really bright, but you can change the temperature, and it's super flexible. Like, look at this. You can move this and position it however you want. But yeah, this is the Gundam. This is like the Gundam. Já tady vlastně jiné světlo, než to, co mám před sebou, ten ring prostě nemám, jo. Tady akorát zase jsou světilka a tady vlastně ty kololighty. Jinak normálně světlo tady je prostě slabé na tom. Já bych tady teď potřeboval něco takového, bych si mohl třeba... Jsem uvažoval, že na monitory od Bazeusu nebo někoho jsou takové ty... Taková lampička prostě, kterou si dáš na kraj, jak máš webku třeba nahoře, tak si na to dáš to světlo a ono ti to jak podsvítí prostě ten stůl aspoň. Tak nad tím jsem uvažoval, ale nevím, jestli bych to tu dal na druhý monitor, anebo na ten hlavní a na to dal tu webku. To jsem teď viděl, že někdo měl. A uvidím, jako zatím mi to takhle stačí. Asi vlastně i když třeba nestreamu, tak já si dožnu tady to světlo a dám si ho akorát míň. Si ho třeba tak jako akorát. A zatím mi to jako stačí, no, ale uvažoval jsem, že by to chtělo teď nějakou lampičku tady. Desk shrine. One other thing that we've added to the man cave, shout out to my in-laws. They actually bought me an arcade. Počkej, co on tam má? X-Men versus Street Fighter, Marvel versus Capcom, Marvel Super Heroes. Some old school Marvel versus Capcom. Má tam to hodně. Listen, you don't want to see me on this, okay? I'm too good, Jay. Yeah, man. A lot of these kids are like, what's an arcade? No. Apple Arcade. Apple Arcade is all they know, right? I grew up with arcades in pizzerias and just available for us to play, and it's been super cool to have this. This feels like something I need to have in the gamer's paradise, but the nostalgia, just, you hear that old school music? And I think it has multiple games on it, actually. I guess that's kind of it for the man cave, right? Those are all the things that we've added and changed. Huge shout out to Jared for kind of helping get all this stuff together. We did a lot of talking and planning and just a lot to make this place the way it is right now. One thing I almost forgot, you guys. So we've got this thing over here. So this piece of art right here, this is from a company called Grid Studio, where they... Tohle znám, no. Tohle se mi líbí. Mi se líbí, že oni dělají různé ty obrazy. Tady máš PS Vitu, ale oni dělají i třeba PlayStation ovladače, Game Boy různé a podobně, to tak rozloží na ty části a je to prostě obraz. To by se mi líbilo tady někde si dát. Tady docela mám místo, kde bych to viděl, ale nevím, který přesně. Old school gaming stuff, tech, and they disassemble it and make it into an awesome artwork like this. But where do I put it? Like, that's been my struggle. Where do I put this? Can one of you guys please just make some cool suggestions? I don't know where I should put this, but I really want to put this up somewhere. But this is it for the man cave. So we've talked about our desk setup over here, you know, work, gaming, entertainment, more gaming, Gundams, more gaming, arcade for more gaming, and one more entertainment spot that we've got. You guys have probably seen the full dedicated video on this, but we've also got a full-blown home theater over there on that side. So if you guys haven't seen that video, I'll have it linked down below in the description. But yeah, that's about it for this video, you guys. Hopefully you enjoyed it. This one has been a long time coming, and I like the direction. I feel like there's one more of these man cave updates to go. I've got some more upgrades in mind that I want to implement in here, and I'm pretty excited for you guys to see those in the future. But that about wraps it up. Hopefully you enjoyed it. If you did, be the cool guy, girl that gives this video a thumbs up. Let me know what you guys would change. Let me know your thoughts, feedback, what you think. I'll catch you guys in the next video. Till then, it's your average consumer. Peace. Oh, Jay, why would you say that, man? Why would you do it? No, takže takhle vypadá ultimátní gaming setup, prostě man cave brutálních rozměrů, kde máš vlastní kino, máš tam setup prostě na stříhání, máš tam setup na gaming, máš tam gauč, ty vole, prostě úplně všechno, co si vzpomeneš, tam prostě má kino vlastní.
Takže asi se shodneme v tom, že frajer může pařit cokoliv, kdekoliv, jakkoliv. Absolutní šílenost prostě toto.